Ahoj, tady Kuba z Lihovárku a zdravím vás při dnešní degustaci, při které se podíváme na whisky. Půjde o whisky z palírny Dlabka, vlastně o inaugurační whisky, protože to je první ze dvou lahví, který uvedl na trh. V tom našem případě dneska půjde o nakouřenou whisky, která zrála v sudech po Pedro Jiménez. Kouzlem střihu jsme naplnili do skleničky Dlabka Peated Pedro Jiménez whisky. A ta whisky je velmi mladá a má fakt těsně přes tři roky stáří. Podíváme se na ní ještě předtím, než ochutnáme. Tak bych rád zmínil detaily té lahve, kdy kolem celé zátky tak je Dlabka Distillery, Czech Craft Distillery, a to samý je vlastně vybroušený potom na tom hrdle. Opravdu to zaměření na detail je jako zajímavý. A podíváme se, jak to je u té whisky. Ještě předešlu, že já nejsem úplně největší fanda kouřovek, takže uvidíme, jak mi tahle ta sedne. A to, že půjde o kouřovou whisky, je už po vůni super zřetelný. Ta vůně je taková sladce spálená, ovocná. Nevím, možná kdybyste spálili broskev nad ohněm, takovouhle vůni to připomíná. Chuť už je mi trochu příjemnější, ta už je mi bližší, protože tam je taková sladká medovost. V chuti je to vlastně nesmírně příjemný. Ta vůně mě, musím říct, trošku až odrazovala. Pál jsem se, že to na mě bude jako příliš nakouřený, ale není. A jak jsem říkal, já jsem spíš fanda těch nekouřivých whisky. I od Dlabky mi víc sedí ten druhý release, ten Double Bourbon. Nicméně, pokud jste fanda kouřový whisky, tak vám ten profil sednout může. Je to hodně taky jako suchý. Ten kouř tam vystupuje víc, než je u českých whisky jako běžný. Je to trochu svíravý, ale ta koncovka je taková jako medově příjemná. Kandovaně, ovocně, medově příjemná. A musím říct, že ta whisky je zajímavá a rozhodně stojí za ochutnání. A je to inauguroční lahev, první, co ta palírna vytvořila, tak ježišmarja. To si zaslouží nějakou podporu a no, zkuste to a dejte vědět, jak vám chutnala. Mně vlastně začíná chutnat čím dál tím víc. Je to pěkné. Tak na zdraví.